Ty vole, okej. Ty vole! Zdar, vítám vás u nového videa. A dneska jsem se rozhodl, že si vlastně z Dobrušky vyrazím až do nového města, kde si dám nějaký ten streetek. Takže dejte like, odběr a užijte si tohle video. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the... Jupi, jedeme z kopečka. Jupi, hej. The next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah. Dobrý kámo. Dám si chvilku pauzu. Chci se napít. OK. Skoro vyšídám stříletí. A já mám zamklo vidly, takže odemknu rychle. No, tohle není tak těžký zatím. Jedu dál. Manuálek hezky. Ty vole, okej. Ty vole. Ty vole, hej kámo, ty vole, jo, finálně na námku kámo, je okej, slušná rozcvička. Kam teď? Jo, taky jste si určitě všimli, že jsem tady na novém stroji. Což je vlastně Norcosite A3 verze se Shimano komponentama. A já vám ho možná nějak tak rychle představím. Jedle odemkla. Kamera jde. Jedu já. Okay. Jak jsem to ustál? Ty vole. A jo, k tomu rychlému přestavení toho kola. Zdvihy to má 160 stopade. Je to osazený v RockShockách, vepředu je Yari, vzadu Deluxe Select Plus. Drive, který na brzu na Shimánech Deore. Jsou top komponenty. Je to teda ještě rámová velikost L na 29. To je asi tak jako všechno k tomu rychlému shrnutí. Kdybyste se na to chtěli podívat podrobněji, vám na to hodím odkaz do popisku. Tam to všechno bude. Jo, ale kdyby nějaký menší spotík padnout mohl.
prostředek, to se nepočítá. Že bych si dal tady sokolský schodiska. Tak jedu rychle. Hele, to je taková ptákovina. OK, dobrý speed. Rána kropián. Garážový dropíky. Že nám nějaký přišel pasy. No, možná se dáme s výskokem teda. Okay. Výskok proběhl úspěšně. Tady nic asi není. No. Tady už neprojedu, tady jsou jenom obytné baráky. Tady už nic zajímavého nebude. Tam jsou myslím jenom obchody. Ale jestli chci dostat k tomu skateparku, bych technicky za to měl jet tam. Takže sem zatočím. Když tak těmu chudákům se dá dostat ještě jinou cestou a já z toho... Mrzelo by někdo by se nesil. No, to je pohádka na tom zadním kole. Sudošik máte zajímavý. Pěkný. Když to by mělo být někde tady. Mělo by to být do basketbalového, no nějakého hřištěta ještě. Nevím jestli basketbalového, ale nějakého hřiště. A nebo to už je taky dávno zbouraný. Jo, tady by to mělo být. O, ty vole, ono to furt tam jede. OK. Nevím, jestli ta rampa je furt tam rozbitá. Už je opravená. OK. No. Predvesel jsme tu petinku tam. Yes. Ano. Jsou tu. No. Dám ho do těch druhých. Nice. Tady je kino. Sem jsem se chtěl taky dostat. A já chci krát toto. To bych byl smutný, kdybych odjel a nedal to. Yes, je to tam.
Já se to tady ještě teda rychle vyčistím, protože jsem to předtím dal tak trochu na předek. Už čistě. To fakt přemýšlím, jestli teďka máme dolů, a nebo ještě do města. Do města pravděpodobně nic nebude. No, jdu tady na tu lesní cestičku, co tu bude, jestli to je tady, jo, to je tady, ne, nebo to není tady, nebo jsem úplně blbý a není to tady. Kdybych to nedá šlapal nahoru, já si nejsem myslel, jestli to je tady. A tak jedu. A třeba to tady bude. Jo, je to tady. No, teďka vlastně úplně ten stejný kopec musím vyšlápnout nahoru. Jupí, ty vole. All I need are some better days, 'cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young one, yeah that's all great. Říká teda ještě, pokud to vybavu správně, tamhle je lesní cestička, někde tam. A z té vede prostě jedny dlouhý schody. Jako fakt úplně až dolů. Který, vole, nevím, jestli se mi chcou vést, protože bych pak musel jít zas nahoru. Kámo. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's... Vlastní pěšinka začíná. Let's go. Pojedu to moc rychle, protože ten nevypočítavý. A trošku si do toho dupnu. Zase nejdvákš, ne? Tak tady už by ty schody měly být. Někde. No, tady jsou, vole. Ježiši. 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 Jsme. Ježiši. Dobrý. Tak. Roman rozhodne o mém utrpení. Máčo, teďka rozhodneš o mém utrpení, jo? Já teďka přece mám tyhle kurva dlouhý schody. Ne. Jo nebo ne? Nedělej to. Kam větší bolest to bude vycházet, než to scházet. OK, tak to takhle seď. Tak počkej, já si tě hodím do kapsy, jo? Počkej. Budeš u mě v kapse chvilku, počkej. Tak to jsem zvědavý. To jsem zvědavý. Vole, jo, můžeš pozdravit do videa možná. Čus lidi. Tady Máťa Astru. Jo, to tam nechám. Kámo, no jedu. Kámo, ty vole, taká, kámo, mě nefungovala, mě nešlo, ty vole, já si takovou křeč v ruce, mě nešla zmáčknout brzda. Kámo, já jsem tady dal do největšího bahna. OK, já tady dnešní video asi už utnu. Doufám, že vás tohle video bavilo. Nezapomeňte dát like, odběr a vidíme se u nějakého dalšího. Zatím čus.